No, já už jsem byla zvaná několikrát a vždycky byla nějaká reakce, že ne. A teď jsem si řekla, že teda jo. Takže jsem se jako potěšila, ale vidíme, co z toho bude. Mám, nechci to říkat, abych to nepřivolala, ale víceméně nemám nějaký tajnosti. Jsem jako i ten trouba, co řekne skoro všechno na sebe, takže to je možná dobře. Protože vím, že pan Krav se hodně ptá věci, co někdo nechce odpovídat, takže to by mohla být výhoda, že odpovídám na cokoliv, aspoň doufám. Teď se cítím dobře už, protože jsme třeba natočili píseň, takže něco mám za sebou. Už jsem byla docela nervózní. Takže to je to dobrý. Já nevím, co bude zase za chvilku, ale jako myslím si, že o nic nejde. Tak co, maximálně se člověk nějak strapní a to jsem se strapnila tolikrát. To je v pořádku. O tom mě tohle povolání neustále strapňovat podle mě. Takže dobrý, já mám trapno ráda.